Tak čau, je tady další díl mýho nového formátu, takzvaně Gírček. Mám tady s sebou Víťu. Čau Víťo. Ahoj. Čau. A já bych se tě rovnou zeptal, co teda máš na sobě a co používáš. Klidně začneme od bundy. Co máš za bundu? Je to Aqua F12, tuším, je to nepromokavá, vlastně šustková bunda. Osobně si myslím, že z těch celonepromoků je to relativně cenově dostupné. Celý ten set může vycházet do 5000 korun. Co boty? Boty mám od Navitasu, svým způsobem tam asi úplně nějak extra značky neřeším, mám nějaké boty i od Foxu, je to spíš o pohodlí, o tom, co mi sedne. Tak mi ještě řekni to nejdůležitější, co tady máš teda za naviják, prut u sebe, co používáš? Je to spodový prut, který používám vlastně k zakrmování svého lovného místa, jedná se o prut Sportex Catapult CS3, u buty je na tom Shimano Arlex, spodový naviják. Super, tak díky moc za zas někdy. Díky za video. Čau, čau. No a jestli se ti video líbilo, dej odběr.